Materie a forma, nebo jak se taky někdy říká látka a forma, jsou aristotelské termíny, které ovlivnily velkou část dějin filozofie. A dodneška i filozofové, kteří nejsou aristotelici, a nejenom filozofové, používají výrazy jako materiální prvek nebo formální prvek. Co se tím přesně myslí? Podíváme-li se na materii a formu, tak se na ně musíme dívat jako na principy každé hmotné materiální věci a materie a forma jsou přesně aplikace pojmu potence a akt na tuto oblast reality. Materie je principem, který vyjadřuje hmotnost, teď nemyslím váhu, ale myslím materialitu, to, že je věc složená z nějakých hmotných elementů a forma vyjadřuje, co ta věc je. Materie tedy není něco beztvarého, jakási plastelína, které dáme formičkou nějakou formu. I plastelína má formu, totiž plastelíny. Materie je jenom vyjádření toho, že je věc hmotná. Forma naproti tomu je vyjádření toho, co konkrétně věc je. Proč zbytečně takové termíny filozofové, v tomto případě konkrétně Aristoteles, vymýšleli? Z jednoduchého důvodu, aby popsali změnu. Jak přesně tu změnu popsali, nad tím se můžeme zamyslet jindy.